21:40, hrátky jsou pořád tady. Je, 40, jo, to je přesně tomu pánovi, co jsme se s ním vyhlásili tu válku. To jsme krásně nahrál. Možná si uveď, o co vlastně jde, kdyby to náhodou nikdo neslyšel z minulého týdne. No my jsme se minulý týden tady s tuningem Průhonice, konkrétně s jejich hlavou umazanou, pomazanou Janisem Chadzopoulisem, jsme si tady v podstatě vyhlásili válku. Ty jsi nás tomu tak hezky vyhecoval a ona už ta válka probíhá. Ano, ovace až poté. No, asi takhle. Jemu se nelíbilo, že jsem přiznala jeho pravý věk, že jsem řekla, že je mu něco málo přes 30, asi 10 let, takže to ještě jednou zopakuju. A snaží se nám jako nějakým způsobem za to pomstít. Takže my jsme si řekli, že než aby teda jsme měli opravdu plnou hubu Facebooku, takže se do toho pustíme. No, my už naší pomstu kujeme, ovšem samozřejmě nemáme rádi uspěchaný akce, že jo? Takže ta naše má trošku štábní kulturu větší. Na našem Facebooku i na Facebooku Tuningu Průhonice můžete najít krásný video, jak Janis nelenil, a myslím, že hned ve čtvrtek. Tuším, že to byl den post. No, tak hned ve čtvrtek si se svojí tuningářskou partou dali dostaveníčko u nás před rádiem, kde jsem parkovala se svým autem. A totálně, ale totálně mi ho celý polepili samolepkama. Nahoubně jsem měla takhle krásný nápis pomsta, pak takový srdíčko Tuningu Průhonice, ta mrcha vůbec nešla dolů. A tak jako krásný, no, takže když jsme to o půlnoci strhávali, tak jsme se fakt u toho výborně bavili. Musím říct, že ono strhávat asi tak 100 000 samolepek, který tam teda jako sice moc nedrželi, ale o půlnoci, když seš trošku jako připitej a máš u toho záchvaty smíchu, výborná akce, jako musím říct, že jsem to ocenila. Takže takhle nějak to celý začalo, samozřejmě to bude i pokračovat, M Radio si nenechá nic takovýhleho líbit. No samozřejmě, my možná využijeme toho, že tady máme vás. Stovky, desítky posluchačů. A co? Stovky, desítky, tisíce? Já jsem právě chtěl říct jako desítky tisíc posluchačů. A vy byste nám mohli dát ještě třeba tip na to, jak zrychtovat takhle tuning Průhonice. Jak prostě je položit? A to není špatný nápad, ale jako zároveň se apeluji na to, že se držíme v nějakých mezích normy, tak aby to samozřejmě nikoho nepoškodilo, aby to opravdu byla jenom sranda. Ale aby to byla prostě jako dobrá sranda, no. Klidně, pište nám na Facebook nějaký tip, jestli máte třeba zkušenost s nějakou pomstou ze svého okolí, nebo jestli vy něco děláte svým kámošům. Klidně, Facebook.com/mradio.cz